Jirko? Tohle je Katka, naše nová kolegyně, tohle je Jirka, tvůj crew trenér. Ahoj. Ahoj, rád tě poznávám. Jirka tě během úvodního tréninku naučí práce na všech pozicích. Možná se ti bude zdát, že je toho na začátku moc, že to nemůžeš zvládnout, ale to je normální, takže buď bez obav. Crew trenér je tu od toho, aby ti vždy poradil a pomohl. Jirka tě bude určitě opravovat, protože je nutné dodržovat všechny naše postupy. Brzy sama pochopíš proč. Díky. Tak jdeme na to. Tady to je crew room, naše zázemí, kde si o přestávkách můžeš dát jídlo a odpočinout si. Je tu taky internet, takže si tu můžeš vyřídit e-maily. Teď se ale podíváme na provoz. Všichni naši nováčkové začínají tady na garníru. Kompletují se tu naše sendviče, takže se tady práce nikdy nezastaví. Podívej, zrovna jedeme cheese. Cheese bez zeleniny. Pro kasu 10, pravděpodobně Honzík. Cheeseburgery se připraví vlastně na ruby. Je to z toho důvodu, aby se maso do žemle přidalo až naposledy a burger zůstal co nejdéle teplý. Navíc se potom sendvič i stabilní a drží dobře pohromadě. Dobře. Nejdřív na žemli přijde hořčice, potom teprve cibule a okurka. Na to položíme plátek sýra a z grilu nám dají maso. Musíš dávat pozor, aby všechny přísady byly ve středu a ve správném pořadí. Zkus to. Takhle? Počkej, zapomněla jsi na okurku. Takhle to je správně. Nezapomínej, že je nutné dodržovat všechny postupy. Čtyři cheese za jedna, prosím. Tak jdeme na to. Většina nováčků má pocit, že to bude jednoduché, ale jak sama vidíš, pokud každý den budeme dělat svou práci tak, jak má, tak nebudeme stíhat a bude to pořádný chaos. Proto se, Katko, neboj kdykoliv a na cokoliv zeptat. Ale za chvilku se do toho sama dostaneš rychle. A teď se podíváme ještě ke grilu. Ahoj Katko, sedí ti všechny směny? Ahoj, až na to příští úterý, ale jinak je všechno v pořádku. Snažíme se dát rozpis dohromady tak, aby vyhovoval oběma stranám, ale každý prostě musíme někdy ustoupit. Chápu, já si to zařídím, to nebude problém. Děkuju. Slyšela jsem, že už ti to v kuchyni jde pěkně od ruky. Doufám, jsem si každý den jistější. Tak vidíš, a to máš toho ještě hodně před sebou. Zítra půjdeš na servis. Můžu tě poprosit? Tak, pojď, Katko. Slyšela jsem, že jsi velmi šikovná, takže dnes začneš Jirkovi pomáhat se servisem. Nezapomeň, že spokojený zákazník je pro nás to nejdůležitější. Zákazníka musíš obsloužit rychle a kvalitně. Děkujeme. Naschledanou. Není to vůbec složité, sleduj. Dobrý den, vítám vás, co vám mohu nabídnout? Dobrý den, dal bych si 2 cheese se sebou. 2 cheeseburgery, smím nabídnout kolo nebo hranolky? Asi jenom kolu. Takže 2 cheeseburgery a kola s sebou. 60 korun, prosím. Vaše objednávka. 60 korun, prosím. Prosím. Děkujeme za návštěvu. Naschledanou, přijďte zas. Mějte se, naschle. Dalšího zákazníka si zkus obsloužit sama. S kasou ti ještě pomůžu. Dobrý den. Tak jsem ráda, že se ti u nás líbí a něco tady pro tebe mám. Ode dneška už můžeš nosit žlutou jmenovku. A kdo ví, kam to až McDonald's dotáhneš? Školu končím za 2 roky a vím, že se tady rozhodně nudit nebudu. To ne, tady s žádným stereotypem nepočítej. Máš dost času na to se rozvíjet. Jak jsi určitě poznala, příležitost u nás dostane každý. Je jen na tobě, jak ji využiješ.